Věřím v to, že vám aspoň něco řeknu novýho, nebo každopádně to nebude žádná raketová věda, jak tady měli kluci přede mnou, žádná super cool nová technologie, je to tady už x let, já vám spíš řeknu, jak být efektivní, pokud kódujete newslettery, jak to udělat jednoduše. A je tady někdo z vás, kdo kóduje newslettery? A responsivní newslettery? Jeden, fajn. To je dobrý vědět, takže ostatní, nebo vy, co kódujete newslettery, tak se určitě dozvíte, jak to dělat jednoduše. Nebudu tady zabíhat do žádných detailů, jak vlastně kódovat newslettery jako takové. Spíš se půjdu až na tu praktickou část té responsivní. Budu se bavit spíš o té responsivní části. Ten, kdo by se chtěl víc dozvědět o tom, jak kódovat vůbec newslettery standardní, tak jsem se díval, že moje přednáška z roku 2014, kdy jsem o tom mluvil, tak je dost aktuální. Pořád, nebo když to vezmu ve zkratce, tak pořád se to kóduje inline. Nicméně lze už dneska na to použít nějaký gulp task. Když něco dáte do Google, tak to určitě najdete. Blízká se na lepší časy. A co to znamená? Většina klientů už dneska podporuje styly v hlavičce. Problém je zatím, nebo teďka, jak to vnímám, tak je Google, AOL, jinak už by to dneska. Jo, takže dneska by to mohlo, jako, já věřím tomu, že přijde jednou doba, kdy můžeme alespoň psát ty CSS v hlavičce a bude nějaká, ještě, nebo bude skoro 100% podpora. Tak. Jak se vlastně kódují ty responsivní maily? A standardní e-mail vlastně vypadá dneska takto. A responsiv se samozřejmě nekóduje inline, protože media query si asi těžko dokážu představit, že bych psal do nějakého atributu style, což samozřejmě nejde. Kódují se v hlavičce, což většina těch modern, nebo prohlížeče, které umí interpretovat media queries, tak samozřejmě umí i styly v hlavičce. Co je důležité, tak nastavit ještě meta viewport. A samozřejmě inline styl má nějakou váhu selektoru, což je myslím 1000. Myslím, je to 1000. A vlastně čím zabít inline styl? Jedině importnem. Takže musíte vlastně všechno, jakýkoliv stylopis, který dáte inline, tak musíte přebíjet importnem. Když vlastně teďka máte nakódovaný nějak ten newsletter, tak máte dvě možnosti, jak ho zresponzivovat. Buď to budete postupovat, tak jak jsem kdysi i já začínal, že si přidáte klásy na skoro všechny tabulky a nakonec zjistíte, že většina těch stylů se vám pořád opakuje a že si můžete vytvořit takový nějaký mini framework, kdy nebudete přestylovat jednotlivé buňky, jednotlivé tabulky a všechno se to dá zunifikovat. Já jsem si napsal takový mini framework e-mailový, který se mě vlastně skládá z resetu obrázků, které jsou na nějakou maximální šířku. Pak jsou tady nějaká klása na skrývání, do toho vlastně skrývám element call, když náhodou ho někdy nastavím. Pak mám nějakou třídu na 100% šířku. Toto je to nejdůležitější, co vlastně v tom frameworku mám, protože v responsivu chcete všechny tabulky přetypovat na bloky. Nebo nechcete, nebo většinou nechcete, aby tabulky byly tabulkama, ale už chcete, aby byly divy. Tak vezmu. Jo. Já v newsletterech nepoužívám t-head, ale důležité je dát do bloku i t-body. Mám tady dva principy. Jedné je display block table, a druhý je block table all. Block table resetuje jenom tu aktuální tabulku, ale když na té tabulce použiju block table all, tak mě se resetuje na blok všechny potomky. Včetně vlastně TRK, TDčka. A případně, když použiju jenom ten blok, já to potom ukážu, budu mít tady takový pokus o live demo, tak na tom to možná vysvětlím potom ještě líp, že budete vidět ty dva rozdíly mezi těma tabulkami. Tak, pak tam mám jenom nějaký krátký nastavování paddingu a marginu
a nějaké nastavování text validů. Toto vlastně vesměs mě bude stačit na to, abych udělal 90% responsivu na newsletteru. Nebo když už mi ten framework nestačí, tak potom samozřejmě se tady dávám nějaký logo a podobně, který si ještě dostylovávám. Nicméně ještě tady důležitá věc, proč vlastně používám nějaký prefix SK. Oni ty styly můžou přebírat styly z té vlastní, z toho klienta nebo z, té web, z toho webového klienta. Že je dobrý si to s něčím prefixnout, já používám SK prefix. Tak, jak vlastně se zapisují media queries, jak už jsem říkal, do hlavičky. Já si to dávám inline komentářem, abych to nezobrazoval pro Outlooky, protože Outlooky dokážou, nebo je tam podmíněný komentář, abych tyto styly nezobrazil v Outlookích. Protože Outlook, pokud tam nedám tento podmíněný komentář, tak se mi bude snažit tady ten inline styly interpretovat, i když je tam nějaký media queries. Co je dobrý, skrz Windows Phony si nastavit device nebo vid na device vid a potom vlastně používám dva breakpointy, nebo device vid a max vid, nebo max device vid a max vid. Většinou šířku dávám od šířky newsletteru a nesnažím se dělat víc breakpointů, protože zase některé klienti, myslím, že teďka jsou to Android klienti, tak nedokáží správně zinterpretovat, které breakpointy jsou pro co. Takže je lepší to resetnout všechno, udělat jednu verzi, která je responsivní jenom pro mobilní zařízení a dál se tím nezabývat. Tak, já jsem si připravil takový live demo. Na čem to odinterpretuju, nebo se to pokusím ukázat. Za pět minut se pokusím zresponzivovat tento newsletter. Doufám, že můžu. Vidím, že tady z Masarykové univerzity, já jsem to vlastně, když jsem to chystal, tak mě ani jsem neměl čas se zeptat, jestli můžu tady něco takového zinterpretovat, ale tak snad to nikomu nebude vadit. OK. Tak, responsiv standardně, když nenastavíte žádný z těch tříd, tak vypadá takhle. Já si tady otevřu Sublime a začnu, vlastně mám tady nahoře ten framework, to, co jsem ukazoval. Plus navíc, jo, já jsem si tady už něco nachystal, protože jsem si to zkoušel, jestli mi to opravdu vyjde na těch 5 minut. A možná už mě to nevyjde. Tak. Čím začínám? Vlastně mám nějakou tabulku, která mě to celé obaluje a pak mám nějaký kontejner, který mi drží těch 700 stovek na prostředek. Takže začnu tím, že vlastně si musím zblokovat tabulky, zblokovat TRK a TDčka. Takže SK table. Teďka se mi vlastně, co jsem udělal, zrušil jsem ten kontejner a nastavil jsem si ty první dvě obalující tabulky, aby byly blokové. Kdybych měl hodně jednoduchý newsletter, tak by mi stačilo, kdybych tady na tuhle tabulku dal SK block table all a všechny tabulky by se mi dali do bloku a tím si vyřeším skoro 90% responsivní verze. Nicméně teďka aktuálně vlastně, když jsem si dál, nebo když se na to dívám, tak mi chybí nějaký paddingy po stranách, nějaký odsazení pošolichat, tady ty sloupce vypnout a patičku přeskládat. Půjdu dál, začnu teda paddingama po stranách, dejme tomu na tady tu tabulku. Tak. Paddingy. Teďka si říkám, že hlavička už by mohla, dáme logo na jeden řádek, potom bych dal tady tohle informaci a newsletter nějak pěkně to pošolichat. Tak, SK, blok
table all. Říkám si, že v hlavičce bych mohl dát všechno do bloku, což už mi začíná trošku vypadat. Když se upraví rozestupy, tak by to mohlo být ještě lepší. Jdeme na to. Tak. No, SK margin top 0 a tady vím, že 40 pixelů, zmenším si to na 20 pixelů. No, tu no. No, takhle. Up. Hlavička, dejme tomu, už je odpovídající, kdybych si s tím chtěl ještě trošku víc hrát, tak bych se zamýšlel, že bych dal logo a tady ten meta informace bych je mohl dát na půlku vedle sebe, tady ten nadpis bych nechal na celou šířku. Tak, teďka tady mám první blok, který už vypadá docela v pohodě, nelíbí se mi teda nadpis a možná tady ten spacing by stálo za to z 30 pixelů dát na 20, aby se mi tam vlezlo co nejvíc textu na jeden řádek. Já jsem se tady spokojil předtím, když jsem si to zkoušel. Uhu. No, OK. Tak to napíšeme custom. 2. Což když bych tady ještě posunul nějaký paringy, tak už by ten box vypadal podle mě docela dobře responzivně. Půjdu dál. Zrovna tady tu tabulku nechci mít nechci dát celou do bloku. Líbí se mi, že zkratku fakulty mám na jednom řádku s tím textem. Tady je to obdobné, možná bych zmenšil jenom rozestup mezi kalendářem a textem. Takže když se tady podíváme, blížící se akce. Tak, když budu chvíličku pátrat, už jsem to viděl. Doufám, že jsem se trefil. Jo, jsem už blíž, v pohodě. Když bych si s tím chtěl ještě víc hrát, tady tohle to můžu floatnout a nechat to obtíkat. Floaty standardně v responsivní verzi nebo v mobilní nebo v newsletterové verzi nefungují, nicméně floaty v responsivní verzi nebo na iOS zařízení a browser, který podporují tyto vlastnosti, tak už fungují. Půjdu dál, tady mám dvousloupcový grid, když to ještě ukážu, jak to vypadá na desktopu, plus minus takhle. V mobilní verzi si myslím, že ty bloky by mohly být pod sebou nějak odsazené. Takže dlouhý název, volné pozice. Jo, tak jsem tady, jedu. Tak mám zase bloky pod sebou, tady mám ještě jednu tabulku s těma, co je na 50%. Doufám, že to je tady. Jo. Patička nám zbývá odladit a budeme hotoví. Dám si všechno do bloku. Nicméně si myslím, že mohl bych toto nechat na jednom řádku. Tady ty dva odkazy taky na jednom řádku. Že si to necháme jako jenom display blok. Musíme samozřejmě ještě zblokovat TR-ko a TD-čko. Tak, tady vlastně v desktopu jsou tři kategorie vedle sebe. A my tady teďka se nám to ořízlo, protože ta tabulka vytíká z layoutu. Takže vezmu jenom tady tu tabulku. SK, block, table, all. A to byla jiná tabulka. Šup. Tak. A jsem hotový s responsivem. 5 minut? 6. Já jsem moc do toho kecal, jo. Děkuju.
Co je důležité, ono by to moc nešlo bez toho, aniž byste si ten newsletter dopředu připravili na to, abyste mohli tímto stylem kódovat. Já mám už nějaký systém v tom, jak si tvořím komponenty nebo jak do sebe zanořuju tabulky. A to je možná na další přednášku nebo možná ani na celodenní školení, jak by se některé bloky měly skládat. Ale v principu, když se naučíte princip kódování newsletterů po nějakých blocích nebo máte v tom své principy, tak potom responsivní verze newsletterů je opravdu rychlá. Tak, to dojdu dál. Tím, že já vlastně mám, to ukážu tady v kódu, tady nahoře, že mi to se zapíná jenom pro menší zařízení pod 700 pixelů, tak vlastně responsive vypadá takhle. Jak jsem říkal, že já vlastně pod šířku layoutu, pod těch 700 pixelů už rovnou zapnu mobilní verzi, což by se mě teďka někdy mělo stát. Když někdo má nějaký hodně široký telefon a zobrazí se mu to, tak tady by mohl třeba vidět ještě dva sloupce vedle sebe. Dalo by se o tom diskutovat. Nicméně ten e-mail je použitelný i na širších zařízeních. Jo? Tak. Ještě není všechno. Důležitá věc nad konec uzavíracího tagu body dávám obrázek jednopixlovej o šířce layoutu. Je to takový fallback pro některou verzi Gmailu. Tím, že jsem měl málo času na připravení přednášky, tak vám teďka neřeknu, která verze to je. Jestli to je nativní apka nebo webová apka. Prostě to tam dávám, je to best practice, jednopixlová čára, která je v šířce layoutu, kde všude to funguje. Responsivní e-maily dneska fungují na iOSkách, na nativních Android browserech, na Gmailech. Když se podívám ještě do telefonu, kde to mám připravený, jako MetaVide 1.0. Tak to tady už nemám připravený, to nevadí. Tak každopádně funguje to už dneska na dost těch. Jak testovat, nebo jak testuju já? Já testuju na Litmusu. Pošlu ten, nebo vložím ten HTML kód na Litmus, jsem hotovej. Tak. Za mě je to všechno na ten krátkej talk. Tomáš mě to pořád tlačí do nějakého školení HTML mailu. Pokud by vás to někdy zajímalo, nebo byste měli o školení zájem, budu rád, pokud mi napíšete, tím mě alespoň dokopete si připravit osnovu nebo připravit vůbec to školení, protože sám od sebe se k tomu nikdy nedostanu. Pokud budu vědět, že je o takové školení zájem, tak rád vám ho připravím. To je za mě všechno. Děkuji.